Ráda bych zde přivítala paní magistru Janu Klineckou, vedoucí oddělení rodiny a sociální práce magistratu hlavního města Prahy. Dobrý den. Dobrý den. Odpovíte mi, kdo je pěstoun a jaké pěstouny hledáme? Pěstoun je osoba, která osobně odpovídá, osobně pečuje vlastně o to dítě, zodpovídá za jeho výchovu a rozvoj. Hledáme pěstouny, kteří budou úplně obyčejní lidé, nehledáme žádné superhrdiny, nemáme žádné speciální nároky, hledáme zkrátka někoho, kdo je ochoten věnovat svůj čas, energii, náruč a lásku dětem. A kdo se pak může stát takovým pěstounem? Pěstounem se může stát téměř kdokoliv, komu je 18 let, je tady zletilý, kdo splňuje určité bytové a finanční zázemí, kdo doloží výpis z rejstříku trestů a kdo je tedy občan České republiky a v případě, že není občan České republiky, tak zde pobývá legálně a doloží tedy své povolení k pobytu tady. Dejme tomu, že je tady nějaký žadatel a teď mu běží hlavou, co když nemůžu doložit nějaké dokumenty. Co potom? Určitě bych doporučila, ať se nevzdává, ať se v každém případě obrátí na místně příslušný úřad. Je to orgán sociálně právní ochrany dětí, někdy se říká také OSPOD, a ptá se například po člověku, který má na starosti vlastně agendu náhradní rodinné péče. Myslím si, že na mnoho situací se dá najít řešení, navíc vždy je to o individuálním posouzení a právě na úřadě může najít pomocnou ruku při dohledávání případných dokumentů nebo při nějaké administraci. Takže určitě se nebát. My si velmi ceníme každého zájemce, který vstupuje do procesu náhradní rodinné péče, takže věřím tomu, že se na českých úřadech setká s velkou podporou a pomocí. Budeme doufat. Pokud tedy někdo se rozhodne, že dítě chce přijmout, co proto má udělat? Jaké jsou kroky, kam se má obrátit? Měl by se obrátit, odborně se řekne, na místně příslušný úřad, ale v podstatě podle toho, kde bydlí, tak na nějaký větší úřad v Praze jsou to úřady městských částí, jinde v republice je to obecní úřad obce s rozšířenou působností a právě najít takzvaně orgán sociálně právní ochrany dětí nebo oddělení sociálně právní ochrany dětí, abych byla přesnější, a agendu zprostředkování nebo respektive agendu náhradní rodinné péče. Zprostředkování potom dělá až krajský úřad a to je v Praze magistrát hlavního města Prahy. A když se pustí do takového procesu, jak dlouho bude trvat? Co bude obnášet? Nedá se říct, jak dlouho bude trvat, protože vždycky to záleží na mnoha proměnných. Nicméně ten proces obnáší to, že žadatel podstoupí takzvané přípravný kurz a psychologické posouzení především po podání té žádosti. Takže nejprve dá dohromady všechny papíry, všechno, co potřebuje, a potom to vlastně ten malý úřad na té městské části postoupí v Praze třeba k nám na magistrát hlavního města Prahy. A my zajistíme právě už absolvování odborných příprav, ty trvají ze zákona minimálně 48 hodin a poté teda následuje psychologické posouzení. Ty přípravy není se čeho bát, zpravidla probíhají ve velmi přátelském duchu, pracuje se skupinou dynamikou, žadatel tam může poznat spoustu lidí, kteří mají vlastně podobnou myšlenku, což mnohdy spojuje a často jde třeba k navázání přátelství. Ty přípravy nejedná se o žádnou frontální výuku, ale pracuje se třeba i s videí z oblasti náhradní rodinné péče, je to hodně interaktivní, je prostor pro dotazy a vlastně žadatelé o náhradní rodinnou péči si často i ujasní, co vlastně chtějí, proč to chtějí, jaký mají kapacity, jaký mají limity, a je to opravdu velmi přínosný. Takže přípravný, příjemný kurz, potom psychologické posouzení a pak vlastně následuje rozhodnutí o zařazení do evidence, které vydáváme my na magistrátu, jinde v republice na krajském úřadě, a pak už se v úzovkách jenom čeká. Jenom čeká. Už jsou tady v tom, žadatelé nebo čekatelé jsou v evidenci a čekají jenom na to dítě. Jak dlouho? Častá otázka. Jak dlouho vlastně se potom čeká na to dítě? Tady velmi záleží na tom, s čím vlastně, jaká je nabídka těch žadatelů, s čím vlastně přichází. Takže pokud budeme mít zařazené pěstouny, kteří vlastně jsou připraveni
ochotni pomoci jakémukoliv dítěti, které potřebuje pomoc, nemají žádné představy, žádné kritéria, žádné limity, tak čekat nebudou. Ale samozřejmě vždycky jsou nějaké limity, vždycky jsou nějaké představy, vždycky jsou nějaké kapacity toho žadatele, tak tam se to potom odvíjí od těch v podstatě představ o dítěti. Takže pokud třeba bude žadatel, kterému nezáleží třeba na zdravotním handicapu dítěte nebo na počtu přijatých dětí, pokud je třeba připraven přijmout větší sourozeneckou skupinu, tak samozřejmě tam se téměř nečeká, protože jsou skupiny dětí, pro které se nám hledá náhradní rodina hůře. Ale pokud tam budou nějaká kritéria nebo nějaké představy, tak pak se čekat může. Já bych jenom zdůraznila, že vždycky hledáme rodinu pro to dítě. My nehledáme nikdy dítě pro pěstouny, nehledáme dítě, které by se jim, když to řeknu, hodilo do rodiny nebo bylo pro ty pěstouny, ale naopak, my hledáme tomu dítěti tu rodinu, to vlastně, kde to dítě se bude mít úplně nejlíp, kde si to prostě, když to tak řeknu, sedne. Víme o nějakých jasných důvodech, které by mohly být překážkou v tomto procesu. Například nemám trvalý pobyt, nemám dostatečně velký byt. Důvody tam vlastně automaticky se nedá říct žádný důvod, kdyby pěstoun nesplňoval. Snad jenom v případech, kdyby mohl být ohrožující nebo nebezpečný dítěti, ale tím pádem by neprošel tím posouzením. Mm-hmm. Co se týče bytu a podmínek na tyhle ty věci, tak nikde není vlastně stanoveno nebo dáno, jak má být byt velký. Je to opět o tom individuálním posouzení, kdy samozřejmě zcela rozličné představy nebo potřeby má dítě, které je v batulecím věku, kterému třeba vůbec nevadí, že má tu postýlku v ložnici těch lidí. Naopak je to dobré pro attachment a pro další věci, ale třeba u puberťáka, zejména když jsou třeba v rodině ještě další děti, tak může být kladen nějaký větší prostorový požadavek. Takže je to vždycky o tom posouzení vůči tomu dítěti nebo tomu většímu dítěti. Co se týče zdravotního stavu, tak také nedá se říct, že nějaká diagnóza je automatickou stopkou nebo překážkou pro pokračování v tom procesu. Vždy se zohledňuje vlastně to, jak ten zdravotní stav ovlivňuje tu péči o to případně přijaté dítě a to je vlastně i potom také zohledňováno při tom případném vytipování. Děkuji.